Ahoj, já vás zdravím u dalšího dílu této série, kdy hrajeme různé hry, abyste viděli, co vás čeká a co vás nemine. Zvuk by měl užít, doufám, jsem to nastavoval, se to vyplo nějak v tým programu, takže teď by to mělo jít. Tak? Budeme hrát dneska UNO. Je to demo verze, já jsem tu demo verzi jako dostal na účet svůj a jako samozřejmě plná verze mě nějak neláká, ale dáme to, ať víme, jako UNO, jo, to je karetní hra, to zná asi každý. I když já jsem to dříve uměl hrát, ale já už jsem to zapomněl, já jsem to nehrál roky a roky, jo, takže jakoby vůbec nevím. No ale zkusíme to, uvidíme, co to přinese, co to ukáže, co to vůbec je. Já jsem to ještě nepouštěl, samozřejmě. Dáme tutoriál, protože vůbec nevím, jako, když to je jako lehká hra, ale tak nevím, jako. Já si to právě pamatuju jenom trošku, ale právě, tak to je možná podobný, jak si pamatuju už, bych mohl dát tohleto, že? A teď tam žlut, nebo zelenou, já nevím, jestli musím se podle tutoriálu držet. To je jak prší skoro, no. Kinčeleš. Aha. Já tu hru nebudu vysvětlovat. No, já teď nevím kam. Když máš jednu. Aha. Já tu hru nebudu vysvětlovat. Ale. Takže se jenom koukejte, co to je, a ten, kdo zná, tak ví, kdo nezná, tak to je rychlovka. Akorát. Aha. To je lehká hra, no. Mhm. A pak se dostáváte za to vyhranou hru body, tolik bodů, kolik těm lidem zůstalo v ruce, myslím, jo. Tak dáme quit. Quit. A dáme ještě, jako je to demo verze, tak to asi možná ne. No, dáme solo match, zkusíme. Aha, tady je výzvu, no, to ani nevím. Já jsem právě tu hru nehrál nějak, jako nikdy jsem to UNO nehrál, že bych se zaměřoval na to. To jsme hráli třeba kluci nebo holky mi říkali, pojď za remu, no, tak jsem to hrál, no. To je něco jak ESO, ne? Nehraju. Akorát nevím teď, co je tady tohleto. Přesně si nejsem jistý. A můžu dávat dvě? Že bych dal dvě? Ne, tak asi jednu.
Takže trojku nebo červenou. A tohle nevím, co je. Aha, to se mění jako... Mění se ten, že to šlo... Jo. Že to šlo doprava, teď to je doleva. To je modrá, že? Tak já nemám už, ne? Modrá, ale kde se... Jo, tady, já jsem si říkal, co to je. No, tak tady je. Tady je dek. Dobrý. Bohužel. Jo, ale nemám. Sakra, to je nějaký zakletý ta. Devítka. Vole. Já nemám nic. To je zakletý ta modrá. A to můžu dát hned? Aha. To jsem neviděl. Sakra. Jde to přebít ničím? Nejde. Sakra, ten vepředo mě zde nervózně, ten tomu karty nějak odchází rychle. Už má jenom dvě. No, nula. A zas. Uno, sakra. No, to já nebudu mít nic. Tle. Samozřejmě. To je taková rychlovka, oddechovka, no. Já to asi... Bude tady něco jiného, ne. Tak já to asi tady končím, je to prostě jak prší. Až na nějaké výjimky, jo. Ale je to jak prší, prostě když tam osmička zelená, tak dáte osmičku nebo něco zeleného, jo, a takhle. Vlastně ty pravidla jsou úplně jednoduchý, to je prostě jednoduchý. Tak jo, tady to skončíme, děkuju, že jste mě sledovali, příště dáme něco jiného zase a mějte se krásně, tak ahoj.